klid! Tady Haší, to musí být klid! Co to bylo jako? Neboj!
kluci, do toho. A musíš víc. Obsaďte si je. Kluci, žaduje, hráč. Jo, jako tato noga. Točíme, sledujeme hru. Jirko, ty to jistý výhledu. Metra, já počulení. Ještě bojuju o balón, Vojto. Bili. Druhá strana. Romík, vím to. Romík, vím to. Vojto, Vojto. Romík, tam je. Jede mostce. Ano, to je ono. Pojď. Jistě je, Vojto. Dáváte si přednost. Dobrý, zase nestupu na jednom místě. Ano. Teď už nám, Vojto, a přávný. Romí, běm přes toho hráče. Romane, musíš měnit místo leva, prava. Pojď tam. A napadej, Oli, Oli, to je. Napadej. Romí, a běž, že střed. Jde tam, Vojto. Vracejte se, kluci. Vojto! Vojto! Vojto, to bylo vždycky krásně. Obsadíme! Obranci! Útočníci! Jeden na něho, jeden jenom. A před bránu! Běž tam dopředu! Nedobrán, žádně! Hádej to, Pepo! Jo, tak se! Vracej se, vracej se! Do strany, Tomi, strana! Jemo, tak tam je tři. Nesmíte jít doba dva na strany. Hej, Romi! Tomi, jeď, jeď po ním! Ještě, Vojto! Vojto! Danka, do ruk! Romi, dopředu, dopředu! Do strany, je Pepa! Vojto! Vojto! Napřekno! Hezky! Ježí dopředu, Romi! Lásce, lásce! Jste ho, spasí! Vojto, Matej! To je ono, pořád, Billy! Tak já nevím. Billy! Hej, čo? Přiznal se. Pojď, modrý. Romi, dýchaj. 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 Romi, Pojď dopředu, pojď!
Napadej, Dané! Druhá! Anzi, a běž! A běž, a běž, a běž! Nemá komu nahrát středu! Pěkně šimi, makej! Honzo! Honzo! Kluci dopředu, máte roh! Roh kopem! Kopete roh! Pěkně štěpí. Vybojoval jsi. Do země, jo? Hej. Račum. Dobíhat. Na zem dej a rozehrej to pořádně. Málo. A už vejmi hlavu, Dané. Tak, vyběhli! Oni jsou slabí. Dobrý štěpí, jo, pěkně. Měl být asi roh, ne? Já tež ne. Je jedno. Pěkně štěpí! A dáme stojíš u nikoho! Vypal! Tam chyběl ten dotek první. Znova, Honzo, chci balón! Dostávám, Honzo, běj! Balón, balón! Balón! Ještě! Tak, vypal! Krásně! Pěkně šimi! A do strany, zase, roztáhnem to. A rukou vyhoď, když nevíš. A běž a rád. Vidíš, kdyby se teď podíval, tak by tam měl na druhé straně hráče. Oni nezvedají hlavy, to je celý problém. Pejlu pod bradu. Jeden. Jo. Ježiš. A je zlý. A běžte mu dopředu. A znovu obsaď. Honza Gračovi. Je tam ono Benda. Benda. Billy. Neobid. Za váma. Štěpí, krásně si to vybojoval. Na co čeká? Adamku, dívej se na bílého. Bílý. No, když to bude, hraješ fotbal nebo se díváš? A jde, pojď Adame. Přijdu, hned. Přijdu zaháš. Dobrá, ber si balon Adame. Pojďme, boží, pojďme. Pěkně, pěkně, kluci. No, tak. To byl faul, no. Slavíte už ten kůl! Jeden, berte se o to! Nebojte se!
Pěkně. Vojti, vemu ho! Dobře, Vojto! Dobře, Vojto! Ještě, Vojto! Jirka musí, Jirka! Jirka, za mne, tebou! A už, Roman! Výborno je to, Roman! Rukama ne, ale! Tak obsaďte, Romy! Tam, Romane, Romy! Romy, máš tu volného hráče, dělej! One, běž pro ním! To je ono! Hej, Jirku hodí! Romy, běž do středu, Vojto, jedi na střed! Hej! Kubi, pojď! Ale makej! Pojď, Kubi! Jo! Dobře, Vojta! Super! Makej! Brankář! Jirko, rozstavíte! Zvedni ruku! Vojto, jen za kraj! Romy, balón! Sleduju! Naredený! Beuto! Jirko, rojo! Hej! Pěkně! Jú! A už mu to dej! A dej to dopředu! Pěkně! Pepo! A jeď! Jo! Pepo, chyba! Pojďte na půl. Teďoš, nahrávej. Nechci pořád někoho objíždět. Romy, běž k tomu hračovi, tomu bílému, běž po ním. Obsadíme. Běž, Romane. Jeden tam jde, jeden. Oňoli! Oni, ty si dáš balón a nedostratíš. Zapadí zpátky, zapadí zpátky. Dopředu to až!
běž si pro balovaná, nechápi! Super! Gabi! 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 Tady je tam, jo? Holubičky, super! Jo! A běžte u! Hrejte už! Vili! Obsaď, znova, natěsno, k němu! Honzo Gračovi! Nebojte se jich, kluci! Dopředu, přes bránu. Modrý. Aďo, kopí tam! Pojďte, Jož! To obíháte ty balony. Až to, Adame. Ruce za hlavu! Rukama! Tepo naběhni. Vorně, Adame. Běž do toho, běž do toho. Obsaď, každý jedno, každý Gračovi. Tak je snad, jemu. Pojď, jeden tam jde. Honzo, hráče nemá. Super, Honzi, a ven mu ten balón. Vervo, vervo, diponě. Vervo, super. Každý jednou, za tebou, Petro. Jirko! Pojď mu, zběhni mu někde tady. Běž, Romy! Dobře, Vojto! Jirko! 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 Obsaďte! Jirko, za tebou! Na druhé straně máš být. Pojďme. Štěpí, hýbej se. Tak, to je ono. Ještě. Tomáš! Každý Gračovi. Jirko, tu je! Dopředu! Dopředu! Na bránku to háš! Pojď! Pojď, pojď, pořád! Pořád, pořád, pořád! Pořád, pořád! Nepadej! Romane, běž tam! Vystuďte! Teď čo to, Filipe? Víš, on tak daleko nekopnou, víš? My na sebe volali. Hned dopředu, Romane! Romane! Pojď! Hajdo! Tak to bolo, bolo. Nahrávat si. Za tebou.
Do toho, zase! Já i kamera to bere. No, na ní. Je dneska. Kolik je to? Krásně, chyta. 56 kusů. Balón, tady je Romík. To nikdo, nikdo neví. Romík, jdeš to! Viděl jsem to. Běž, Romane! Pojď to, ale nesmí ti utéct! Dopředu, dopředu! On tam chce mít. Otoč se, otoč se, ať vidíš, že ten balón. Krásné bodlo. Branka. Pepo, ale nehraj sám. Děpi, zvedu balo. Kristofa, naměni mu. Jirko, ty ne. Jirko, ty. Dejte mu. Pěkná klička. Vili, vracujte, vracujte. Romy, vem si tam toho hrače, tam jsou zadního. Ten kraní tam. Tam. Proti, Míči, proti! Proti, ale to je nebezpečné! Super! Ne přes půl! To bylo nebezpečné! Jirko, furt padáš! Padlo mu tělo! Těla Sobíka! Vojto! Vojto! Tebe půj, ale! Krásně! To nevádí! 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 To byl gol, jsem si myslím, že jo. Pojďte zkusit. Honzo! Honzo, jeď! Jeď! Honzo, neposlouchej tam. Aha. To čau, dáme? Jo, a tak co? Ježiš, pořádný klesl. Tady na mě, jo? Bylo to tak akorát, dobré, kolik má přivez? Kluci, nechoďte tam všichni! Adam, jedna, tam! Dopředu, Adam, dopředu, bránce! Jeden, jeden na něho! Krásně! Obsaďte, brankář, každý k jednomu. Tak, ano, dáme. Super, Honzi, drž si ho, Super, Honzi, super. Pěkně, hezky. Kameraman kopl. Nebojí se balon. Jeden tam, jeden.
to je. Utěšej! Opej to pryč! Jde tam! Pojď do lani! Pojď to! Pojď to na rame! Pojď to pryč! Pozor! Pryč! Jdeme mít, Vojto, do strany, do prostoru. A nikdo není. Vojto, Marce, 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 Marce. A je zlivo. Vojto, jedni. Nej mu to zpátky, dívej. No, vemte to, na noci, jedem, jedem, dopředu. Vojto. Modrý. Romane, zběhni si před bránku, rychle! Kristofe, běž s nima! Ano, střižení před dívek. Romí, před toho bílého hráče se postav, před něho! Před bílého, drž si ho, tak, pořád! Dopředu, Jirko! Jo, každý hráče! Vojto! Jirko, vrať se! Zpátky! Ne, to je dobré, dobře tam a dobrý, Romanku, i tady! Vyzvo, Romí, pěkně. Nechoď dopředu, Romane. Berte. I v obránce. Pěkně štěpí, nevadí, klička byla. Pěkná, Kristofer. Tady a jeď, jo. Pěkně. Štěpí pěkně. Pojď ještě. A už do prostoru. Štěpí, bojuj. Romane, vemte mu to. Hej, na co čekáš? Filipe, naběhni mu na dvou. Pojď, Luky, dívej, Simak tam je. Mám je, Žirko, sám. Dívej, Oli, topni ho dopředu. Teď by mu to úplně sadlo. A vracej se! Auto je Šimakovi! Pozor! Pozor, tak běž po ní! Romane, Mati, Mati! Dobře, Fildo. Vyběhni! Pěkně! Ale musíte balon sledovat! Dejte si brách, hráče! Romane! Dobře! Pojď to! Dobrý! Pojď, ano! Vadí, stavej, stavej! Stavej, buď to! Hezký! Nahrej, nahrej! Jeden! Tomní Filipe, Tomní Filipe! Poši, ale nestojte! A nahrej, Romík tam je! Jo! Rájo, každý jedno! Jeden na něm, jeden! A už, dívej, Šimák! Ber, ber! Kluky, Šimák, jsi to kruhá! Výborně, zadu, kontrol! Zadí se, pojď, kruhá! Zadí! Ano, pojď, kruhá! Čak! Dobrý! Kolik to je vůbec? No, neví to. Jeden si od toho. Asi od toho. Asi je to no, takové tušení, že buď vedem o gol, anebo remíza. Co domluvím s trenérem? Jo, domluvte, se lidi to jedno úplně. Nebo! To byla naše první remíza. Jo? Ne, když jste vyhráli minule. Jo, se Štěpánkou vzal, ti přijeli klukama, kteří v životě nehráli. Jo. Bílý! Jo, to syna! Bílý! Vojto, bílý! Házej! Naběhni mu,
Robí před toho hráče, honem. Pojď hodně, Raju. Pojď, Jane, ale. Danek. To je ono. Jej, to je nebezpečné. Ano. Pusté. Pojď, Mugi, jsi to pozor. Jdeme.